Klepo, dneska jsme nestačili na Třinec, přitom jsme od začátku byli docela aktivní. V čem byl podle tebe Třinec lepší? Nedělal chyby jako my, což se nám děje pořád. Máme dobře rozehrané zápasy, hrajeme dobře, všechno na naší straně, pak prostě děláme, někdo si udělá nějakou chybu. Samozřejmě říkám, že to někdo dělá schválně, to nejde, ale prostě se to nesmí stávat. Máme dobře rozehrané zápasy, můžeme vyhrát a je to pořád dokola, i konec zápasu máme nic. Protože jsme prohrávali 2-0, to se tam podle tebe stalo? A co se bylo to první gol, tak to jsme byli na lidi my, tam byla špatná komunikace, oni to sehráli dobře, takže to je za náma, druhý gol se ani už ani nepamatuju, ale zase ukázali jsme, že se můžeme vrátit i s týmem, jako je Třinec. Jak říkám, první třetí asi nebyla ideální, druhá si myslím, že jsme byli lepší pohyb, měli jsme navíc, škoda jsme nedali ještě jednoho góla nebo něco a třetí třetinu jsme začali první střídání, sice bylo v přesilovce, ale asi gol, který rozhodl zápas na 3-3. Jak jsi řekl, ve druhé třetině se nám podařilo o zápas otočit, mrzí ta dnešní prohra o to víc? Každá prohra mrzí o to víc, když v zápase máte rozehraný, buď to vedete, anebo jste lepší a je remíza, a jak říkám, na konci máme nic, to je prostě pořád okolo. Prohráli jsme opět poslední třetí třetinu. V čem to podle tobě je, že nám poslední třetiny letos vůbec nejdou? No, kdybych na tohle měl odpověď, tak ti rád odpovím a změníme to. No. I přes nepřízeň jsme bojovali až do konce, ukázali jsme fanoušku, že jsme ti praví rytíři. Fanoušci jsou fantastický, mě jich trošku líto, že prostě nejsme schopný urvat aspoň bod, ne, sorry, ale tak to je, aspoň bod, už jenom kvůli ním, samozřejmě nás to taky nebaví prohrávat pořád zápasy, ale je to tak, jak to je.